Dominiko, první pocity po tom, co si viděla Michálka Vejdovili. Kámo! Že každý svojí holce kupoval kozy. Každý. To je red flag. Honza vám můžem garantovat, že půjde do prdele hned. Jak ten Love Island na tebe působí v té vile, tak ty se tam opravdu chováš jinak, než jakoby v reálu. To bylo tak pro ně už ponižující. Úplně, on měl takový potenciál. O čem ta hádka byla? Mi to přišlo úplně nějaký psycho trošku. Ona bude trošku drama queen, little bit. Prostě klasická holka udělala prostě bordel. Mám z něho divný pocit, je kurva divný. Já mám z něho i. A přišlo mi, že je gay. Co se stalo v té hře, co tě zarazilo? Mě nejvíc asi poprsí. Je taková svá a za mě hrozně jakoby vyspělá žena, která tam prostě patří. Jakože protože on jí tam dával ty signály. Nemá nějakou sebehodnotu, měla jít do píči. Patricie na toho bude šlapat jako koko. To je jakoby, až tam přijdou nějaké 2 kočky, tak ty holky to podle mě nezvládnou. A nemyslím si, že by s ní zůstal, kdyby se objevila. Jo, ale ten ať jde do prdele, jako sorry, já toho tam nejdu nechte, vole. Hej, to mi neříkej, že Honzovi je tenhle kripl sympatický, ty vole.